Ahoj čtenáři. U našich malých kutilů, který většině něco bastlí a pomáhají tatínkům v dílnách, se dost často může stát, že jim nějaká drobná střepinka nebo nějaká bodlinka skončí v oku. Může se to stát taky malým pomocníkům v kuchyni, prostě něco prskne do oka. A oko je velmi vzácný orgán, o který se musíme postarat. Takže až zbystříme a najdeme dítě, které se snaží si mnout rukou oko, tak se do něho úplně především musíme za každou cenu umět podívat. Oko i násilím takhle malinkým rozevřeme, roztáhneme dolní víčko, občas i přes malou lžičku dokážeme nebo zařasy chytnout a zkontrolovat pod horním víčkem. Výborné je koukat se na severním světle a nebo použít vydobytky moderní technologie a prostě na mobilu si zapnout baterku. Ta je důležitá zejména při poškrábaní oka skleněným střepem, protože tam musíte projíždět z různých stran světlem a zjistit, zdali proti některému úhlu světla se nám náhodou nějaký zapíchnutý střep v tom oku nezobrazuje. V momentě, kdy je oko poškozeno, tak se snažíme střípko, smítko nebo střepinu z oka dostat. Dítě přitáhneme k tekoucímu umyvadlu a vždy podle toho, o které oko jde, ho v tomto směru, pokud jde o pravé, levé oko, v tomto směru, pokud jde o pravé oko, se snažíme dostat pod tekoucí vodu. Pokud by to nešlo, pokud by dítě velmi plakalo, použijte jakoukoliv minerální neperlivou vodu s tím takovým ideálně cucáčkem, pítkem a vypláchněte oko čistou vodou. Pak se do něj znovu podívejte, pokud problém ustal, dítě bude ještě podrážděné. Pokud problém neustal, nastává čas, aby jsme oko zavázali a zabránili jeho dalšímu nechtěnému poškozování. Oko se vždy překrývá sterilním, pokud možno čtvercovitým kouskem gázy nebo netkané textilie, které překryjeme jedno oko a pak v zápětí zavážeme, ale pozor, i druhé oko. Proč zavazujeme druhé oko a proč vlastně dítě oslepujeme, když má jenom jedno oko poškozené? Je to, prosím, podrž si to, je to jednoduše proto, že pohyby očí jsou souměrné. A když jsou pohyby očí souměrné, tak pouhým koukáním jednoho oka se poškozuje a škrábe povrch rohovky druhého oka. Takže je pro nás daleko rozumnější a výhodnější, tady prosím podrž, když to děťátko dostane zavázané obě dvě oči. Tam musím velmi důrazně upozornit, že toto je stav, kdy s tím děťátkem jdete na pohotovost a mohlo by si tím, že nepoužívá zrak, ještě velmi ublížit. Takže od momentu, kdy mu zavážete obě oči, aby nimi nehýbal, aby se dostal takzvaně zrakově do klidu, ho pořád až po přivedení do auta nebo do dovedení vyloženě do čekárně na pohotovost. Prosím, podrž mi to. Tady, prosím, jak to končí. Musíte tohle dítě držet doslova za ruku, můžeš povolit, protože je znepokojené, vyplašené a možná poprvé po dlouhé době od dětství nevidí. Takže od tohodle momentu, kdy jste mu zavázali obě dvě oči, přestože má jedno poškozené, až do momentu, kdy se na něj v pohotovostní ordinaci podívá lékař, jej pořád držte za ruku, voďte za rameno, říkejte mu, kde je schod. Musíte se o něj postarat, protože na jednu stranu se sklidnili oči, ale na druhou stranu dítě ztratilo nejdůležitější smysl. Neváhejte, oči jsou velký dar, musí je vidět odborník. Děkuji.